Už další dobu si načapávám, že piju z té skleničky, ba nemám, ale potom se vždycky uvědomím, co, ale já nemám králíka a tak jsem se rozhodla, že si jednoho musím uháčkovat. Tady už začínám háčkovat a najednou bum a máme králíka, máme králíče tělo a tykon, jelikož chceme králíka, tak musíme našít uši, který jsem se taky vytvořila, trvá to třeba jako 10 hodin už tykon, ale má to za 5 sekund. Tady už máme i končetiny a ocas, končetiny si musíme napozicovat, aby byly symetrický a taky je našíváme na tělo a tady už máme naše ty končetiny a máme tam i ocasek, cute, no a tykon musíme ustřihnout ještě ty samcoury, protože ty samcoury nejsou moc hezký a tady už je hotový králíček i s nosánkem a tvářičkama a ocasem a co z ní říkáte, já ho miluju, nejhezčí králíček.